Ahoj, tak jsem po menší přestávce zase zpátky a koukám, že se toho ani moc nedělo. Kromě dalších tanečků kolem cel a tarifů, vyhození lidí, kteří reportovali statistiky, které se Trumpovi zrovna nelíbily, nebo přesunu jaderných ponorek blíž k Rusku, tak na měřítko Trumpa to vlastně byla taková okurková sezóna. Ale pojďme se radši podívat na pár akcií a akciový trh obecně. A zajímat mě dneska budou nové akcie na trhu, 2 zajímavé IPO Figmy a Firefly, a pak projdeme i jedny z větších propadů v té současné pomalu končící výsledkové sezóně. Tak jdeme na to. A pojďme se jako první podívat na IPO Figmy, protože to je firma, kterou jsem velmi sledoval a uvažoval jsem, že nakoupím nějaké akcie přímo při IPO, tedy úvodním zalistování na burze. Bohužel mě teda trošku překvapilo, že ta firma je opravdu populární a byl o ní takovej zájem, že i když ta úvodní upisovací cena $33, kterou dostalo pár lidí, byla celkem atraktivní, tak ale první den obchodování se ta akcie díky obrovské poptávce začala nakupovat až někde kolem $85. No a já když jsem sledoval, jak ta úvodní cena v průběhu dne roste a začínala někde kolem $40 a říkal jsem si $40, OK, tak to ještě mi dává smysl, protože jsem si spočítal férovou cenu té akcie a vyšlo mi to někde mezi $35–40. A už jsem byl připravený, že nakoupím a pak to šlo nahoru, až nakonec opravdu ta akcie se začala obchodovat někde kolem $85. A pro mě to byl absolutní extrém. Když se podíváme, jak se vyvíjela cena, tak jak už to u IPO obecně bývá, tak není to zrovna nejlepší doba na nákup akcí, minimálně ne pro dlouhodobého investora. Na nějakou spekulaci nebo swing možná jo, ale na dlouhodobý držení ne. A na té ceně, na který se začalo obchodovat, tak určitě ne. Nakonec uzavřela ten den ta akcie někde na $115, takže od těch 85 pak šla hodně rychle ještě dál nahoru. Dokonce i ten další den, koukám, že šla někde na $122 a to už byl opravdu jako extrém. Bylo to přepálený a podle mě to nakupovali lidi, kteří to měli na nějakou spekulaci anebo si zkrátka vůbec nepočítali férovou cenu. A pochopitelně pak to začali prodávat investoři, kteří to nakoupili levně, začali brát zisky a ta akcie, respektive její cena, šla rychle dolů. A 8. srpna v pátek uzavřela na nějakých $78. A jak jsem říkal, pro mě je to pořád drahý, i když mám tu firmu rád, ona je teda hodně rostoucí a má hodně vysoký marže, je hodně zisková, takže opravdu atraktivní a myslím si, že má dobrý výhled, ale až takový, aby se obchodovala na takovýhle ceně, tak děkuji, ale zatím nemám zájem. Počkám si, jestli to spadne a myslím si, že v nějakém střednědobém horizontu to opravdu spadne, že to je neudržitelný tahle cena a pak se budu případně rozhodovat, jestli přidám do portfolia. Ale Figma, velmi kvalitní IPO. A co beru vlastně takový pozitivum toho, že to je takhle přestřelený, tak je, že možná další firmy uvidí, že toho kapitálu na trhu je dostatek pro nové zalistování nových akcí a budou se snažit co nejdřív dostat na burzu i vlastní firmu. A opravdu bych rád nakupoval některé firmy, které jsou zatím takzvaně private a rád bych zainvestoval do firm jako OpenAI, Anthropic, SpaceX a další. Uvidíme, třeba se jich brzy dočkáme, minimálně vyhlížím Anduril, ten by měl mít koncem roku nebo možná začátkem příštího roku IPO a taky uvidíme, mluvilo se o Discordu, Stripe a dalších. Ale pojďme se podívat ještě na jedno IPO, jednu novou firmu zalistovanou na burze docela nedávno a to je Firefly. Firefly je firma ze Space Industry a je to firma, která může být atraktivní pro někoho, kdo investuje třeba do Rocket Labs, další firmy ze Space Industry, ale dělá trošku něco jiného. Dělá většinou lunární moduly a podobnou technologii, spolupracuje hodně s NASA, tedy hodně je tam i státních zakázek a výhledově pracuje i na nových raketách, které by měly vynášet například satelity na běžnou dráhu. Něco, co dělá například Rocket Labs. Každopádně tahle firma je výrazně menší než Rocket Labs a je teprve opravdu v začátcích. Teď měla IPO, ta cena vystřelila o nějakých 30% a taky o ní byl velký zájem. Začala se obchodovat a obchodovala se pak tedy výrazně výš, než jaká byla odhadovaná úvodní cena, takže opravdu velký zájem a vůbec se nedivím. I Rocket Labs je poměrně populární firma, hodně se o ní mluví, hodně se do ní investuje zejména z pohledu jejich výhledu, ale mně třeba víc se líbí právě Rocket Labs a za chvíli řeknu proč. Tahle firma Firefly zatím není profitabilní, což asi není úplně překvapení a výnosy jsou poměrně malý. A co je zajímavý, tak už vlastně podepsala nějaký další zakázky, tady koukám s NASA, kontrakt na $176 milionů, aby dodala další nějaký náklad
na měsíc a to v roce 2029, takže jsou to hodně dlouhodobý zakázky. Zároveň ale Firefly má nějaký kontrakty, koukám i co se týká defense industry, obranného průmyslu, a to s Lockheed Martin, Northrop a L3 Harris Technologies. Tady tu třetí tedy neznám úplně. A má určitý navázání i na některé firmy, které jsou navázané na Blue Origin, na firmu Jeffa Bezose. Takže co se týká nějaký spolupráce, tak to vypadá celkem atraktivně, ale jak jsem říkal, ta firma pořád je ještě relativně malá, těch zakázek je málo, hodně je to spíš vázaný na ten státní úřad NASA, takže je to hodně o velkých jednorázových zakázkách. A já mám rád, když firma už je profitabilní nebo se minimálně blíží k profitabilitě, když už má nějaký opakující se poměrně vysoký výnosy a je tam tudíž vyšší prediktabilita do budoucna. Ale co výhledově minimálně očekávám od těch firm je, aby nespoléhali pouze na státní zakázky a na nějaký jednorázový velký kontrakty, ale chci, aby svýma zakázkama šli víc i do toho soukromého sektoru. A tady mě přijde u Firefly právě zajímavý, že opravdu chtějí, kromě těch svých lunárních modulů a těch vozítek a to, co se týká NASA, tak i představit novou raketu, který nazývají Eclipse, která je plánovaná, to je její představení ke konci roku 2026 a tam si myslím právě, že to bude už o tom korporátu, o tom vynášet satelity firem na oběžnou dráhu. A podobnou cestou od státních zakázek víc k těm soukromým zakázkám a soukromému sektoru, tak jde třeba i Palantir, a to se mi právě líbí, protože tam se dá nejvíc škálovat ten biznis. Přece jenom si státní zakázky, ty mají určitý strop, kam až je schopná firma získávat ty zakázky, kolik výnosů je schopná získat pro sebe, ale v tom korporátu, tak tam se to dá škálovat a tam ten takzvaný total addressable market je mnohem větší. Takže Firefly, další zajímavá firma, ale v úplných začátcích a zatím bych ji bral spíš jako spekulaci do budoucna. Budu ji určitě sledovat, protože se mi líbí Rocket Labs, ale do Rocket Labs jsem se nedostal, tam je utekla ta firma, takže ji nemám v portfoliu. A tolik asi pro dnešek k IPOs, k dvěma zajímavým nově zalistovaným akcím, k Figmě a Firefly. No a teď pojďme do druhé části tohohle videa, a to jsou největší propady v aktuálně probíhající výsledkové sezóně a zaměřím se především na firmy, které mají vysoký moat, respektive jsou to firmy s velkou kapitalizací a silným postavením na trhu a můžou být potenciálně pro investory zajímavý. Trošku odhlídnu od propadů, které mohly být větší, ale u menších firm, ty mě tolik nezajímají. Mě zajímají firmy, které doposavat byly prediktabilní, měly silný marže a z nějakého důvodu se teďka propadly. Tak pojďme si to rozebrat, pojďme se na 3 takové společnosti podívat a začneme asi u té nejzajímavější z té trojice a to je Trade Desk. Trade Desk je vlastně taková platforma na prodej reklamy na různých místech, jako omnichannel advertising, kde různé agentury a poptávající firmy si můžou sami vybrat, kde, jakým způsobem budou cílit na zákazníky a poptat reklamní prostor v různých kanálech a umí to docela dobře i analyzovat, doporučovat. Zkrátka Trade Desk je poměrně zajímavý produkt, docela je inovativní a v tom, co dělá, určitě i dobrý. Nicméně po posledních výsledcích ta akcie šla o nějakých 38% dolů. Historicky největší propad u téhle jinak velmi kvalitní, velmi dobrý firmy. Tady můžeme vidět, jak se obchodovala od začátku roku. Na začátku roku cena kolem $120, pak tam byl první propad, někam k $60, chvíli nad 40, pak to šlo nahoru a teď opět propad někde k $54. Nejhorší na tom je pro tu firmu, že to je jednodenní propad, to znamená velmi rychlý propad, kdy skoro polovina celé kapitalizace té firmy se v podstatě odepsala. Aktuálně ten market cap, celková kapitalizace je kolem $26 miliard a PE ratio, minimálně Google Finance, tady píše 66, takže to vypadá poměrně hodně vysoký. Na to se podíváme za chvíli. Teď se ale budeme podívat, co je za tím propadem a proč ta firma šla tolik dolů. A projdeme si tenhle článek na Wall Street Journal, kde v podstatě analyzují, co všechno za tím propadem je a jak už můžete vidět z titulku, tak nejspíš se budeme bavit i o Amazonu, který v podstatě požírá asi snad každý týden jinou firmu. Ale zpátky k Trade Desku, ta firma roste docela solidně. 19% year over year revenue growth, růst výnosů meziroční 19%, předčili očekávání analytiků. A ono se není ani moc divit, protože vůbec ten reklamní biznis se ukazuje, že roste poměrně rychle. Jsme mohli vidět třeba na výsledcích Mety, která taky významně předčila očekávání a ta akcie pak šla o 12% nahoru. Ale proč teda Trade Desk šel pak spíš dolů?
tak investoři se začali bát Amazonu. Nevím teda proč zrovna po výsledcích, ale možná to trošku koresponduje s tím, co zrovna dělá Amazon. Protože Amazon v poslední době začal hodně dělat do reklamního biznesu, začal víc nabízet reklamy v tom svém Prime videu, kde jsou stovky milionů už uživatelů. A on tu svoji platformu nenabízí Trade Desku. Trade Desk nemůže nabízet reklamní prostor v Amazonu. A Amazonu ten reklamní biznis roste o nějakých 25% meziročně, takže to vypadá, že prostě víc a víc reklamy se bude prodávat u Amazonu a Amazon si to zatím prodává sám tu reklamu. No a investoři se toho trošku bojí a bojí se samozřejmě i umělé inteligence, což je tady i napsaný, že minimálně z několika analýz je vidět, že ten web traffic, to znamená kolik času kde na internetu uživatelé tráví, tak se přesouvá spíš právě k ChatGPT a umělé inteligenci. Tam konzumují převážně uživatelé už obsah a nechodí už na ty konkrétní weby, kde právě Trade Desk nabízí tu svoji reklamu. Takže z toho mají velkou obavu investoři a myslím si, že částečně i oprávněnou. A tady je pak uvedený, že Amazon vlastně plánuje tu svoji reklamu prodávat i na svý streamingové platformě Roku a dál rozvíjí další partnerství a zatím to nevypadá, že by nějak spolupracoval s Trade Deskem, ale právě CEO Trade Desku tak tedy uvádí, že Amazon naopak vidí jako potenciálního budoucího partnera, že by se s nima rád dohodnul a trošku obrací vlastně ten narrativ toho, jak se o tom diskutuje, že to bere spíš jako příležitost než hrozbu. Jestli mě by to uklidnilo, úplně nevím, ale Trade Desk zatím dává čísla dobrý. Takže pokud ten trh jako takovej s tou reklamou roste dostatečně rychle, pak by asi ani nevadilo, kdyby ten podíl na trhu se trošku posouval třeba k Amazonu nebo k těm platformám s umělou inteligencí. Pokud to proste všem a všem nadstandardně, tak proč ne? Zatím to úplně jako hrozba nevypadá, ale jako investoři musíme koukat do budoucna a musíme si to odhadnout sami. Pojďme se tak podívat na valuaci a čísla Trade Desku. Jak už jsem říkal, na price to earnings to vypadá poměrně dost drahý. Máme tady nějakých 61 na forwardu na příštích 12 měsících, případně kolem 50 pro rok 2026, takže pořád docela dost. Free cash flow yield nevypadá úplně špatně, ale pokud bychom vzali v úvahu stock-based compensation, což je to, co se vyplácí managementu a na zaměstnaneckých akcích a podobně, tak je to 0,65, takže poměrně vysoký dopad na to, takže to free cash flow asi zatím nic moc, ale na druhou stranu sice výnosy rostou nějakých 24% meziročně, což je fajn, ale největší pozitivum je pořád ta EBITDA. Ten zisk, že roste vyšším tempem, takže je tam vyšší efektivita, vyšší profitabilita, to samé se dá vidět i na čistým příjmu. No a jinak hodně cache, nízký zadlužení, EPS, opět solidní růst, takže ta firma pořád vypadá solidně, zdravě, zatím je to tak na úrovni spekulací, to, co se stane a jak je požere umělá inteligence nebo ne, ono se takhle spekuluje snad u každý druhý už pomalu firmy a každý investor si to musí zhodnotit sám, do jaký míry to riziko je relevantní nebo ne. A já vždycky říkám, že ty spekulace nikdy nejsou úplně mimo, ale ta úvodní reakce většinou je přehnaná. Takže si myslím, že opět pravda bude někde na půl cesty. No a když se podívám na tu valuaci tady, předpokládám, že je to price to earnings, tak obvykle tahle akce byla opravdu hodně drahá, dařilo se jí poměrně dost a teď je na nějakých minimech svýho price to earnings za poslední rok. Takže pokud někdo chtěl tu akci, líbí se mu a myslí si, že si udrží tu pozici na trhu, tak to může být asi OK. Ale to si opravdu každý musí zhodnotit sám. No a pojďme se podívat na další firmu, která šla hodně dolů po výsledcích, ale vlastně nejenom po výsledcích, a to je United Health Group. United Health Group je vlastně zdravotní pojišťovna ve Spojených státech, jedna z těch úplně největších a doposud měla obrovský moat, obrovskou sílu na trhu, byla vysoce prediktabilní a byla to jedna z těch nejkvalitnějších akcí v tom daném sektoru. Od začátku roku ale ta akcie už je o 50% dole. Z nějakých $500 na aktuální ceně $250. Tak se pojďme podívat, co se s tou firmou děje a jak je možný, že tak velká firma s aktuální kapitalizací $227 miliard dokáže odepsat polovinu své hodnoty za nějakých 7-8 měsíců. Jak už to bývá u takových firm, tak pokud mají
tolik dolů, tak jedině z důvodu, že se tam toho sejde víc těch momentů, který tu cenu stlačí dolů. A u United Health toho bylo opravdu hodně. Nový CEO to je asi to nejmenší, ale přehodnocení výhledu ze začátku roku směrem dolů, o týden později nebo o 2 týdny později, jestli si správně pamatuju, tak ten výhled úplně zrušili, pak dali docela špatné výsledky a teď po těch aktuálních výsledcích po Q2 opět snižovali výhled do konce roku. Z jakého důvodu? Tak pochopitelně všechno to začalo už s nástupem Trumpa, který chce v tomhle sektoru hodně šetřit. A nejenom ale šetření, kdy všechny ty pojišťovny šly dolů, ale taky tahle firma, a to je možná ten úplně největší problém, tak čelí žalobě, je v právním sporu, kdy ta firma byla nařčená z toho, že podvádí při vykazování některých nákladů na Medicare, na prostředky, které platí stát té firmě, úhradu nějakých základních služeb. No a United Health, teďka, když máme poslední informace, tak snížilo očekávaný earnings, očekávaný zisk na nějakých $16 za akci v roce 2025, což je výrazně pod koncenzem, pod očekáváním analytiků, který bylo kolem $20 a dokonce na polovině oproti tomu, co management prognózoval ještě v prosinci loňského roku. Takže tam je obrovská chyba i managementu té firmy, jak vůbec prognózoval, a oni to sami přiznali, že to byla jejich chyba, že nedokázali lépe prognózovat vývoj nákladů a pochopitelně i zisku té společnosti. A CEO se to snaží zachránit, tady tvrdil, jak osekají ty náklady, jak se zaměří pouze na to, co je nejziskovější a jak stabilizují tu firmu. Zkrátka, co jiného mu zbývá říkat na earnings callu, když už ty výsledky jsou tak špatný a ty výhledy jdou dolů. No a ta firma, ta cena akcie, tak nejde dolů jenom nějakým sentimentem, ale v podstatě už slabýma výsledkama. Ne tím, že by se báli investoři toho, co se teprve stane, ale že už vidí, že to jde hodně dolů. Management pak ještě tady zmiňuje, že Medicare Advantage, což je ten program, z kterého jim částečně jdou výnosy, tak by měl akcelerovat v roce 2026, že 2026 už by ta firma spíš měla růst, než naopak, než to, co se děje v letošním roce. Otázka je, z jakých čísel a jakým tempem. Ale když bych to měl shrnout do pár vět, tak ono je to tady docela hezky shrnutý v těchto pár větách, že v podstatě pro Wall Street, pro investory je velmi těžký dát té firmě nějakou slušnou, zajímavou valuaci, když ta firma v letošním roce v podstatě neroste, ale naopak klesá. Klesá její výkonnost a je velký riziko, jestli vůbec získá zpátky nějaký zajímavý růst nebo ne. Těch nejistot je tam opravdu dost a když ani sama firma nedokáže prognózovat, jaký bude mít náklady, jaký bude mít zisky. A jasně, asi v tomhletom prostředí je těžký to prognózovat, ale prognózovat to na dvojnásobku toho, co je realita, tak to už si myslím, že tam je částečně i chyba managementu. Takže tady to není o nějaký spekulaci jako u Tradesku, ale tady je to opravdu o špatných výsledcích, o nekvalitním managementu, o problémech v účetnictví, o právních sporech, které se můžou táhnout roky, stejně jako u Google. A tady si myslím, že ta cena se může opravdu zpamatovávat ještě dlouho. Přitom ty výsledky doposavat nebyly špatný a ještě asi před rokem jsem o té firmě mluvil docela dobře a líbila se mi prediktabilita té firmy, i když to bylo teda ještě za Bidena, a nenapadlo mě, jak tahle firma skončí. Tady se můžeme podívat vlastně na ty výnosy od roku 2021, že vidíme tam prediktabilitu růstu na výnosech, to nevypadá špatně, na EBITě, na zisku už to taková sláva není, tady vidíme velký propad 2024, pak to jde zpátky, ale v podstatě to jako stagnuje nebo mírně jde spíš dolů, Q1, Q2, no a na EPS, na zisku na akci bychom viděli ten konec asi jako dost podobný. No. Takže o rostoucí firmě v letošním roce se určitě mluvit nedá a je otázka, jak se ta firma zpamatuje v příštím roce. Ale jak říkám, pro mě třeba jako dlouhodobý investora největší problém je spíš v tom managementu, že nedokáže prognózovat a dobře řídit tu firmu a v těch právních sporech, které se můžou táhnout. Takže já bych tam taky chtěl slevu a osobně sám třeba nevěřím, že se ta akcie vrátí na původní cenu, minimálně ne v dohledné budoucnosti. Je to spíš nějaká spekulace, že ta reakce byla přehnaná a že se to vrátí třeba z 250 na 300, na 350, možná třeba na 400, ale osobně nevěřím tomu, že to půjde zpátky tam, kde ta akcie byla někde kolem $500. Ale to je moje osobní zhodnocení, vy si to přeberte určitě, jak chcete, možná o té akci, o té firmě víte mnohem víc než já,
Takže budu rád za vaše názory i v komentářích, i kvůli ostatním investorům, kteří se třeba něco víc dozvědí a budou mít i pohled někoho dalšího. A pojďme na další akci, která šla v poslední době velmi dolů a která bych řekl, že měla ještě větší pricing power a pozici na trhu než United Health. A teď mluvím o společnosti FICO. FICO je firma, která poskytuje vlastně kreditní skóre bankám hlavně. Například, když si chce v Americe někdo vzít hypotéku nebo jakýkoliv v podstatě větší úvěr, tak musí mít nějaký kreditní skóre, aby banka dokázala ohodnotit, zda na to má nebo nemá a jaký je riziko u toho klienta. A v podstatě monopolní postavení tady mělo právě FICO. V Americe to asi všichni znají, takzvaný FICO score, u nás to moc známý není. A ta firma letos nějakých 33% dole, což je velmi nezvyklý u téhle firmy, protože když se podíváme v delším horizontu, třeba na posledních 5 let, tak jsme viděli v podstatě kontinuální docela rychlej růst té firmy a až teď v poslední době se to vlastně obrací a jde to dolů. Ale kdybychom se podívali na finanční ukazatele té firmy, tak tam je to úplně jiná story. Tam nevidíme žádný pokles výnosů, tam naopak vidíme akcelerující výnosy, akcelerující zisk, stejně tak nade mnou tady čistý příjem. Takže kde je vlastně ten problém? Je to EPS? Není to EPS, zisk na akci taky nám akceleruje nahoru, taky roste, free cash flow ještě rychlejším tempem. A tady vidíme nesoulad mezi tím, kam jde cena, jakým tempem, a naopak, kam jdou finanční ukazatele, jakým tempem. A tady je důležité říct si, co je ten problém a že to nejspíš nebude aktuálníma výsledkama, tak jako jsme viděli třeba u United Health Group, ale že to naopak bude výhledem. A pojďme se vrátit k tomu článku opět z Wall Street Journal, který trošku rozkrývá, co je ten problém. A ten problém je, že doposavať u hypoték bylo důležitý především tady to FICO score. Ale poslední komentáře regulátora a jak on vidí ten trh je, že on nejdřív přišel s tím, že bude potřeba 2 skóre, ne 1, a banka si může vybrat, který 2 skóre vlastně bude používat, který 2 modely, a pak to přehodnotili a nakonec ten regulátor říká, že stačí 1 skóre. A už to není jenom to FICO score, ale povolení dostal konkurent Vantage score. Jiný model, jiná služba. Co se tady regulátor snaží dosáhnout, tak je přinést nějakou konkurenci na ten trh a potenciálně zlevnit poplatky, které banky platí těmhletěm společnostem, jako je právě FICO, za to, že jim poskytnou to skóre a oskórujou toho zákazníka. Protože kdybychom se podívali, jak FICO si naceňuje svoje služby a díky čemu ty zisky téhle firmy významně rostly, tak jedno credit score má poplatek nějakých $4,95, přičemž v roce 2018 to bylo pouze 60 centů, takže výrazně navyšuje cenu a díky tomu má výrazně větší výnosy a pochopitelně i marže a zisky. To jsme viděli před chvílí, jak vypadaly ty finanční ukazatele a proč vlastně to free cash flow a ten zisk akcelerovali výrazně rychleji než výnosy. A to se právě nelíbilo tomu regulátorovi a FICO na to teďka doplácí. Jenom na sebe upozornilo a je teď ve velké nejistotě, co bude do budoucna. Na druhou stranu je to něco, co mají ty banky už ověřený a měnit poskytovatele kreditního skóre může být rizikový. Takže já si myslím, že to dopadne tak, že banky spíš budou zkoušet tu konkurenci, která i když je levnější, tak je spojená s velkým rizikem pro tu banku. Takže to budou testovat a třeba pár procent toho kreditního skóre budou poptávat od toho Vantage score, ale většinu dál budou poptávat od toho FICO, kde už mají tu spolupráci, mají nějaký kontrakty, vědí, jaká je úspěšnost těchto skóre a bude to tak na dlouhou trať, než konkurence si vezme nějaký market share. Až za pár let třeba uvidíme, jak moc relevantní hrozba to je. Ale minimálně je to hrozba vůči maržím FICO. Už pravděpodobně ty poplatky, těch $5, který tady mají, tak si nebudou moct říkat. To je aspoň taková moje predikce. Takže tady u FICO určitě to není špatná firma, jak jsme viděli ty finanční ukazatele, predictabilitu, tak nevidím tam nějaký krátkodobý riziko, ale spíš tam vidím nějaký střednědobý a dlouhodobý riziko, kam se ten trh bude posouvat s tím, že tam bude víc konkurenční prostředí. A kdybych já měl teďka zhodnotit ty 3 firmy, které jsou v největším propadu, kde bych viděl nejmenší riziko a kde se mi třeba nejvíc ta firma líbí a kde bych viděl největší riziko a kde bych byl hodně opatrný
a když už bych do toho šel, tak s nějakým hodně malým kapitálem, protože bych to bral spíš jako spekulaci, tak nejvíce mi pořád líbí asi ten Trade Desk. Ten výsledky má pořád dobrý, pořád roste solidně, i když je na vyšším multiplu, ale historicky zase tak vyšším ne, oproti tomu, kde se obchodoval dřív. Je v zajímavém, vysoce rostoucím sektoru, prodeje reklamy, určitě ví, co dělá, když roste tak, jak roste, a ty pohyby na ceně aktuálně jsou spíš nějakým sentimentem a spekulací na tom, jak ten reklamní trh pravděpodobně v nějakém dalším výhledu bude vypadat. U FICO je to částečně tím, že tady máme už nějakou potvrzenou regulaci a něco, co může ohrožovat skutečně ty marže. To se nejspíš nějak propíše do finančních ukazatelů FICO, ale nevíme do jaký míry a jestli to bude tak hrozný, jak to teďka vypadá, minimálně z pohledu na cenu a vývoj ceny akcie FICO. Takže tam bych to viděl takový průměr a asi nejrizikovější vidím investici případně do United Health, kde toho je opravdu těch problémů víc a ty výsledky jsou špatný i teď a nejspíš nebudou úplně excelentní ani za rok, za dva. Na druhou stranu je pravda, že United Health zaplatil docela vysokou cenu za tyhle výsledky, polovina kapitalizace je pryč a ten multiple je poměrně nízko. A když už jít do nějakých takovejhle jako riskantních věcí, kde je hodně nejistot, tak tady klidně řeknu, že spíš s nějakým radši menším kapitálem. No a to už je asi všechno k tomu, jak vidím jedny z největších posledních propadů na trhu a na co si dát případně pozor před nákupem těchto akcí, na co se podívat, co si zanalyzovat, protože já jsem to vzal hodně obecně a určitě by člověk neměl investovat naslepo. Určitě ne jenom tím, že cena jde výrazně dolů a že se ten dip určitě dokoupí. Není to pravda. Vždycky člověk musí chápat i ty důvody. No a neprobral jsem úplně všechno, jsou tu akcie ještě jako Intel, nebo problémový Eli Lilly, nebo Novo Nordisk, ale ty třeba v jednom z příštích videí, aby tohle to nebylo moc dlouhý. A pokud jste u mě na Hero Hero, tak tam teď vyšlo video, kde hodnotím kolem 30 akcí z pohledu mýho názoru po výsledcích a z pohledu toho, jaký podali výsledky a jak vidím jejich aktuální valuaci. To video má něco přes hodinu, takže každý si tam najde určitě svý. Tady na YouTube zase za týden u dalšího dění na akciových trzích a dalších akciových titulů. Mějte se, užívejte léto a ahoj.